Ahoj Marabigy, já vás vítám další videa dneska. Je to další video, dneska je to taky informativní video. A rozhodl jsem se, že tady tohle video vám už musím natočit. Ale předem musím říct, že hodně z vás asi po mně vážně chtěla, abych točil už bez čepice, tak jsem se tak rozhodl udělat, že se vám líbí moje vlasy. Máte divný styl na vlasy, dělám si srandu, jakož byla dneska, bude trochu taký sériu. Dneska to bude taky trochu serióznější video a to z jednoho prostě důvodu a dneska se tak nějak trochu povykládáme o tomto YouTube kanálu, co se tak nějak bude v podstatě dít. A vy, co mi sledujete delší dobu, nebo nemusíte mě ani sledovat delší dobu, stačí, že si jdete prostě můj list videí, už víte, že Minecraft na můj channel nahrává rok a čtvrt. Což pro někoho není moc, někdo ho nahrává třeba 5 let a pořád to baví a tak podobně, ale mě už ten Minecraft už prostě přestává bavit. Já nevím, jak vám to mám říct, ale tomu, že prostě všichni, nebo možná tak 1% ne, ale tak 99% lidí mi dalo odběr kvůli Minecraftu. Minecraft je hra, kterou už prostě hrajou 5 let. To mi tak triguje. Minecraft je hra, kterou v podstatě hrajou 5 let, jo? Ne 5 let, 6 let to hraju, jo? Točím ho rok a čtvrt. Nebo ne úplně aktivně, ale tak nějak otočím rok a čtvrt, jo? A v podstatě na ten rok a čtvrt, nebo i celkově těch 6 let vás ta hra prostě omrzí. A já už se prostě chci tak nějak posunout z toho levelu, kdy točím Minecraft. Vím, že prostě hodně z vás bude... Ruším odběr, ti se zabít. Ne, dobrý, já prostě nechávám v popise anketu a tam vám dám, zda byste se na mě koukali, i přesto kdybych natočil Minecraft, jo? A prosím, hlasujte tam upřímně, prosím nedávejte tam, že byste se na mě koukali, přestože byste se na mě nekoukali, jo, protože potom by ta anketa neměla žádný smysl a prostě by to bylo úplně k ničemu, jo, takže, jo. A v podstatě chci si je teďka tak nějak od toho YouTube brát jako pauzu. Neblázněte, neřvěte, klid. Neberu si přímo pauzu, jo? Ale jenom na takovej týden, dva, teďka budu vydávat jenom tak 1 až 2 videa maximálně za týden. Prostě si chci dát takovou menší pauzu, ale přes tu pauzu mám něco vydat a prostě chci si od toho YouTube trochu odpočinout. A na to si možná říkáte, Vigete, když teďka už nechceš točit Minecraft, co plánuješ točit? Plánuju už začít točit vlogy, nechci točit jiné hry, protože to by prostě polovinu z vás absolutně nezajímalo, nebo víc jak polovinu. Prostě by vás to nezajímalo, nebavilo by vás to a já neumím hrát hry. Jo, je to smutný fakt. Hry hraju několik let, přesto neumím hrát. Budu mít tenhle měsíc takovej experimentální a nebudu moc točit Minecraft. Za tenhle měsíc ten Minecraft budu točit třeba, dejme tomu, že vydáme třeba jenom tak 2 videa z Minecraftu, aby pořád i přesto, kdyby uvidíme, pokud dneska ty vlogy prostě budou BOOM, výbuch, což vážně pochybuju, tak bych je prostě točil. Pokud ne, tak budu tak nějak experimentovat, budu doufat na to, že se na ně třeba trochu zvyknete, občas vydám nějaký Minecraft a uvidíme, jak to tak nějak půjde. Každopádně, jak říkám, nějaký 2 týdny, prosím, neočekávat úplně nějakou obrovskou aktivitu, prostě si chci dát trochu pauzu, prostě aktivně na YouTube už natáčím od nového roku a to jakože vážně aktivně každý den, já natáčím každý den. Mám dobrý internet. Natáčím videa asi tak každý druhý den a v podstatě taky náročně, takže chci si dát v podstatě pauzu a teďka budu tak nějak více experimentovat. Budu tak nějak experimentovat a budu doufat, protože se vám to třeba trochu zalíbí ty vlogy, já osobně budu mega moc rád, protože já doufám, že mě chápete, jo? Sami uvidíte, jak moc to půjde a OK. Já vám každopádně moc děkuji za hlednutí toto videa, děkuji vám za trpělivost, jo, taky ještě další věc, že můj channel v posledních dnech umírá, už to není ono. Já to lidi chápu. Nenatáčím to, pro co můj channel vyrostl, to jsou Miniany, já to chápu. Ale prostě druhá část je, že Miniany už mě prostě nebaví. Já nevím, jak vám to jinak mám říct. Nebaví mě stříhat a já musím říct, já si radši užívám stříhání třeba kratších videí. To je prostě začít s vlogama, že to nejsou prostě 30-minutový videa. A prostě ten střih u nich si užiju víc a určitě i vy si užijete víc a já si užiju víc dělání těch videí, takže OK. Každopádně já doufám, že ještě jednou, že si to užili, omlouvám se, že jsem se tak nějak víc opakoval a prostě jsem se potřeboval vymáčknout a doufám, že si to užili. Pokud ano, nezapomeňte dát like, případně odběr, pokud nemáte, uvidíme se u dalšího videa a snad vás na to takový experimentační měsíc nezabije a podle něho se tak nějak rozhodneme. OK, hlasujte v popise a zatím čus!
Even get to cross.